přehlídka francouzské kultury v Ostravě. Kniha pohádek Smaragdové ostrovy. Luky Lukáč, slovenský zpěvák, skladatel a multiinstrumentalista. Já jsem se narodil v Martině na Slovensku a žil jsem tam dlho, až ještě na vysokou školu jsem tam chodil, až kým přišla revolucia a zbrojovka v Martině byla zrušená a já jsem zháňal nějakou prácu. No a ta práca se naskytla vo Frýdku Místku, takže jsem přešel do Frýdku Místku. A tam jsem robil asi 2 roky, možno 3. Zoznámil jsem se s Majkou, tak jsem šel ještě dále na západ. A dneska jsem v Prahe. Zoznámili jsme se v Slovenských horách. Majka nemohla v Prahe nikoho zohnať, tak musela do Slovenských hor. A tam jsme mali taky jeden romantický zážitok. My jsme išli na takovou silvestrovskou akci do hor. A v Ružomberku na stanici jsme z Hecu povedali, nejde dlouho autobus, půjdeme pešo. Tak jsme se s Majkou vybrali, no a ona netušila, že to je 40 km. Keď povedala, že už toho má dost, že jdeme na autobus, tak posledný odešel asi před 10 minutami. Takže jsme to došli. 40 km, asi 9 hodin túra. Asi ve 3 v noci jsme přišli. Ale romantické, krásné. Hory, sněh. Jsme hráli na píšťalky a kytary jsme měli akorát spacáky a všude jenom sněžilo po noci. Keď Majka přišla domů s tím, že si berie slovo, alebo že teda má kamaráta Slováka. To neříkej. Tak, neříkej, bohu se zrovna, na to dívat, neříkej. Zrovna se rozdělovali republiky. A byl jakýsi zápas v Bratislavě, já jsem ho neviděl, já to nepoznám. Sparta nebo kdo hrál v Bratislavě. A můj tatínek, Slovák! A já říkám, no a co, jako, teď je to člověk jako každý jiný. A teď jsem viděla, že tam skončil zrovna ten zápas, on mi to začal vysvětlovat, podívej, ještě po nich házeli rajčata, já nevím co. A já říkám, no ale víš, on je úplně jiný, ty jsi ho ještě v životě neviděl, tak nevíš, co to je za člověka. Kdyby tam byl, určitě by taky házel a píska. S Češkou se žije takisto jako s každým jiným. Já si myslím, že by som byl schopný žít i s Malajkou alebo s Angličankou. Jde o to, jako je ten člověk naladěný. Já musím povedat, že sice Majka možno nemohla nikoho najít v Čechách, ale já jsem tiež asi byl příliš náročný. Já jsem chcel děvča, které je upřímné, které se nefintí. A takých děvčat je skutečně málo. Život se Slovákem je podle mě úplně jako s kýmkoliv jiným. A právě, že jsme se brali ten, přesně ten rok po rozdělení, tak jsme platili hezky za sňatek s cizím státním příslušníkem. U nás v rodině je taký paradox, že v konečnom dôsledku ja mám iba české občianstvo, takisto ako moja dcera. A Majka so synom majú slovenské a české občianstvo, takže oni sú vlastne Slováci a my sme Češi. Ako sa povie stískať? Po Slovensku sa mi cnie, hlavne teda po tých horách. Inak je tu život krásny, ľudia perfektní, všetko perfektné, ale tie hory sú tu predsa len ďaleko. Když sme sa seznámili, tak ještě než byla svatba, tak že ho vemu do Českých hor, zařídila jsem v Peci pod Sněžkou, jsme myslím byli, nebo ve Svatým Petru, špindl, vytáhla jsem ho na Sněžku, ty jsme tam tak vylezli, on se rozhlédl a říkal, také kopčeky. Já jsem začal hrávat na ľudové škole umenia na akordeon a asi v 18 rokoch jsem dal dohromady takovou dvojicu folkovou. Vtedy jsme si hovorili Kalumet, ale nemá to nic společného s dnešním Kalumetom bratislavským. My jsme zanikli a až potom oni vznikli. No a po našem rozpadě jsem začal hrávat sám, to už bylo vo Frýdku Místku, kde jsem se přihlásil na portu a jakýmsi zázrakom jsem se dostal až do Plzně. To byl krásný zážitok, takže jsem asi v rok chodil různě po festivaloch, po koncertoch, to ma ľudia pozývali. Potom jsem se presťahoval za Majkou do Prahy, no a tu muziku jsem trošičku vzdal, protože nové prostředí, kamaráti preč. Ještě nakonec, čo nebylo moc příjemné, byla Majkina choroba. Takže keď jsem před rokem nakonec se vrátil k té muzike, tak jsem si to velmi užíval.
len sa kľudne priznaj, že si čúral do plienok. A hoci dnes si hrdý, že si plakal ako cvok, to si každý mohol dovoliť, kým objavoval svet. A dnes mi každý vraví, že... V roku 2002 sa nám narodil malý syn. Druhé naše dieťa. A už od začiatku prakticky Majke nebolo veľmi dobre, bola unavená, prikladala to rôzne tomu pôrodu a tým tomu, čo zažila. Ale v 5. mesiaci alebo po 5. mesiacoch som už k nej volala záchranku a vrátila sa bez toho, že by jej niečo diagnostikovali. Vždycky všechno s hlavou skúmali. Tak pak to jsem šla ještě na CTčko hrudníku a když jsem vyjela z toho tunelu, tak laborant říká, no vy máte nádor na štítný žlázy. Do týdne mi volali, že se ještě potvrdila roztroušená skleróza, takže ta ruka, mě ochrnuly vlastně nohy. Já jsem jezdila na vozíku celou tu dobu. Já jsem teda podstoupila další ještě 3 operace, ozařování a ta skleróza se vlastně pozastavila tímhletím, takže už zůstává jenom ruka, noha. Občas, když je člověk unavený, tak zakopávám. Nebo když maluju dlouho, tak už mě ruka prostě trošku zlobí, ale jinak je to v pohodě. A už vlastně při té 3. operaci jsem začala mít myšlenky na to, že až jestli se někdy vrátím k té práci, co jsem dělala, protože už než jsem onemocněla, než se Vojta narodil, tak jsem vedla kurzy, že jsem lidi učila malovat na hedvábí, tak jsem si říkala, že vlastně by bylo pěkné pro ně připravit jakousi učebnici, aby si tam nemuseli vždycky všechno zapisovat a měli to všechno hezky v knížce. Ta knížka začíná mojím textem. Ano. A to bylo vlastně, to byla věc, která nebyla dohovorená. Já ráda říkám o té knížce, že jsem tu knížku psala hlavně kvůli tomu úvodu, protože jsem chtěla poděkovat všem těm lidem, co nám opravdu pomáhali, bez kterých bychom to nezvládli, protože jsme opravdu měli 2 malinký děti a oni jezdili klidně až z druhého konce, až ze Slovenska, z Košic, z Prešova, si brali dovolené a jezdili nám sem pomáhat s těmi dětmi a se mnou a že se Luky mohl taky občas i vyspat. A tak já tady přečtu poslední větu z toho úvodu a děkuji i Lukimu, že mne celou tu dobu držel za ruku, funěl mi na záda, když tlačil vozík a zpíval. Po plači přijde směr, po smrti dobrá zpráva a po vojně vždy měr, po předražení zlava a každý blesk a hrom nesie v sebe ticho a každý mrakodrap má aj núcový východ. Mně se to tak docela líbilo, že opravdu mě to fakt dodávalo trošku taky sílu, že jsem si říkala, když tam zpívá, že po smrti přijde, to tam je, co to musím najít. To není po smrti, Majka. Svět je raj, teraz je svět raj. Já, tam to je někde. Keď sa aj spýtam, kedy niečo bude hotové, alebo kedy čo si spraví, tak povie alebo za chvíľku, alebo za chvíličku, alebo tak. A ja už teda skúsenostiami viem, že za chvíľku znamená asi pol hodina. Žiť se Slovákem je v tom i dobré, že když náhodou nechcete vlastně vykonat to, co chce ten druhý, tak můžete to zahrát na to, že nerozumíte řeči jeho kmene. To je jedna věc a pak jsem si vzpomněla, že s oblibou používáme, že když se večer jdeme náhodou výjimečně mazlit, tak tomu říkáme národnostní třenice. Domov mám tu. Na Slovensko se velmi rád vraciam a jsou to moje korene a třeba se tam zase někdy na důchodok vrátím do těch hor, ale domov mám tam, kde mám rodinu.